Takže tady za mnou vidíte úplně poslední kontejner posledních odpadků z areálu Bulovka Arnoltice. To je pro mě veliké zadosti učinění a hlavně taková satisfakce za to, když se mi na začátku hodně lidí smálo, že to nejsme schopni vyčistit, těch 10 000 tun, protože pro představu, tady, kde stojíme, byly odpady, tady na těch plochách na všech plné ty teletníky, tady vzadu, co je za mnou za tou zdí, to všecko bylo plné odpadků a do poměrně vysoké výše. Čtyřikrát to tady hořelo, veliký problém, téměř neřešitelný. Dneska je takový den D, kdy odvážíme poslední odpady, až se mi po ní začne stýskat pomalu. Za zmínku stojí, jak je to tady krásně vysvahovaný, vyčištěný. Ten areál je podle mě i hezčí, než byl. Takže já bych mohl říct, že dobré dílo se podařilo. Samozřejmě to není jenom moje práce, na tom pracovali lidi na Státním fondu životního prostředí, naši lidi na tom pracovali, měli jsme na to supervizi, měli jsme technické posudky, takže poměrně hodně lidí na tom pracovalo. Já si troufnu říct, že já jsem byl tím motorem a proto je to pro mě takový poměrně slavnostní den dneska. My jsme samozřejmě s výsledkem spokojení, protože jsme supervizovali a připravovali vlastně inženýrský objekt a pisanace, jak tu první část, kterou platila německá strana, tak tu druhou, kterou platil Státní fond životního prostředí, a považujeme to za vynikající úspěch, protože jak vidíte, areál je čistý a nebezpečná zátěž je odstraněna.